V neděli 22. března odehráli lovosiští florbalisté na domácím hřišti dvě utkání. Nejprve dopoledne hostili Chomutov a odpoledne se utkali se Sokolem Koberovi. První třetina zápasu s Chomutovem byla velmi vyrovnaná. Oba týmy si vytvořily mnoho zajímavých akcí. První branka z hokejky domácích padla v páté minutě. Soupeři se snažili o vyrovnání, ale lovosický brankář jejich šance dokázal pokrýt. V desáté minutě přidali domácí druhý gól a ve dvanácté minutě vstřelili třetí. V této chvíli měli hráči Lovosic zápas ve svých rukou. I druhá třetina přinesla tři góly, a to opět pouze na straně domácích. Soupeři lovosiští dobře bránili a nepouštěli Chomutov k zakončení. Na domácích byl vidět klid a pohoda, za to soupeři byli lehce rozhozeni. Vstup do poslední třetiny nemohl dopadnout pro domácí lépe. Po uplynutí pouhých 28 vteřin přidali sedmou branku a po 40 sekundách už vedli 8-0. Teprve v tuto dobu, když už byl debakl nevyhnutelný, přidali hráči Chomutova na razanci, což vedlo ale především k trestům od rozhodčích. Ve třetí minutě byl vyloučen na dvě minuty za svůj zákrok na soupeře lovosický hráč. Ve čtvrté minutě odešel na trestnou lavici za podobný faul hráč Chomutova. Tři vteřiny před uplynutím trestu soupeřů dokázali domácí vstřelit devátou branku. V desáté minutě přidali další, desátý gól. Před koncem poslední třetiny lovosiští lehce polevili v koncentraci a tak se hostujícím hráčům podařilo 4 sekundy před sirénou snížit stav zápasu na konečných 10-1. Lovosice vyhráli značným rozdílem i svůj druhý zápas. Tentokrát ale padaly branky na obou stranách a se Sokolem Koberovi si B tým ASK Lovosice LFP poradil rozdílem 8-4.